Plán financování slouží k zabezpečení 100% financování bytové potřeby jako naší bytové potřeby. Plán financování je nutné vyplnit vždy v případě výstavby nebo rozsáhlejší přestavby, kdy je současně financování prováděno z více zdrojů, stavební spoření do financování zapojeno v průběhu realizace bytové potřeby a bytová potřeba financována postupně v několika etapách. Ale pozor, Foxovi, Českomoravská v případě úvěru na půl milionu můžeme vyžadovat doklady prokazující potřebné zdroje. No jo, ale proč ho a v jakých případech Českomoravská stavební spořitelna vyžaduje? Tak to ti zase vysvětlím já, ty chytráku. ČMS se potřebuje doložit, z jakých zdrojů budeme chtít náš dům financovat. To znamená, neslyšel jsi Manfreda, jak říkal, že v případě úvěru na 500 000, v případě výstavby nebo rozsáhlejší přestavby či rekonstrukce vyžadující stavební povolení. Tuším správně, Manfrede, že po nás budete vyžadovat doložení existence vlastních zdrojů? Já na terli. Přirozeně. Já na terli. Přirozeně. Například doklad asi o termínovaném vkladu v bance nebo LVčko naší rozpadající se chaty, kterou prodáme a tím budeme mít další vlastní zdroje k dofinancování našeho nového domečku. Tak nám Manfrede tedy srozumitelně vysvětlí, proč musíme doložit existenci vlastních zdrojů, pakliže překročíme určitou hranici z celkového financování. Neporozuměla jsem otázce. Neporozuměla jsem otázce. A teď budeme potřebovat vaši pomoc. Vemte si všichni finančplánem. Finanční plán. Prosím, vytáhněte si finančplán. Děkujeme projektor, to jsou tě. Máte všichni finanční plán? Ano. Já. Máte všichni finanční plán. Tak prosím, pište podle toho, jak vám věc bude ukazovat. Finanční plán, rozpočet vaší stavby je 2,5 milionu. To není ono. Tak co teď? No ne, počkej, to nebylo to zrbetem, ale... Majku. Potřebuji trošku posunout. Ještě. A dobrý. Takže ještě jednou, prosím tě. Rozpočet vaší stavby je 2,5 milionu. Teď si to vypisujte, jo, podle toho, jak tam máš. Ale do plánu financování, to je na papíře. Škoda, To není škoda. A jestli máte to, tak si ho dělte kopie, ať máte 3 z 1. Pozdě. OK? Z prodeje vaší rozpadající se chaty jste získali na vlastní zdroje 500 000. Danke. Na novém domě jste provedli doposud stavební práce za 100 000. To musíte doložit fotkami a dokládat, že ty peníze byly určeny na váš dům.
Suma celková dělá 600 000. To jsou vlastně prostředky, které byly proinvestovány. Od nás v Českomoravské si chcete půjčit 1 milion korunen. 1 mega. 1 milion korunen. 1 mega. Když sečteme proinvestované a plánované prostředky, vyjde nám částka 2,5 milionů, což je rozpočet vašeho nového Věštenencimir. Dále počítáte s vlastními zdroji cirka 600 000 prodeje vašeho současného bytu. Potom dále s vlastními výkony na stavbě za 300 000. Suma dělá 900 000, to jsou prostředky, které plánujete použít. Celková suma dělá 2,5 milionu, které je vlastně rozpočet vašeho firmy. Das ist alles. To je všechno. Das ist alles. To je všechno.